Během vývoje aplikací budete určitě potřebovat pracovat s proměnými prostředí. Proměné prostředí vám umožní nastavit režim, ve kterém běží samotná aplikace. Typicky to může být prostředí produkční nebo nějaké lokální vývojové prostředí anebo testovací. Výhodou Tady těch nastavení je to, že vy pak můžete tu aplikaci při spuštění nějakým způsobem přizpůsobit. Může využívat třeba jiné connection stringy, může využívat jiné implementace služeb, anebo může mít třeba jinak skonfigurovanou pipeline. Podíváme se na to, jakým způsobem se aplikace chová ve svém výchozím stavu, ukážeme si nějaké základní nastavení, jak můžeme změnit tu proměnou prostředí a jakým způsobem tu proměnou prostředí používat. A následně i nějaké nastavení pro produkci, když chceme aplikaci vypublikovat, tak si ukážeme, jak na těch cílových místech to prostředí zase nastavit. Budu vycházet z úplně základní aplikace postavené na technologii Blazor Web, ale všechny ty věci, co vám budu ukazovat, vám budou fungovat u všech typů webových aplikací, ale v zásadě i konzolových aplikací, protože vysvětlím ten ty rozdíly. Uh, nicméně teď budeme vycházet z týhletý blazerský aplikace, kterou vám uh, okamžitě ukážu, je velmi jednoduchá, nic tam vlastně není extra, já jsem do té šablony přidal jenom pár uh, takových pomocných souborů. Když před mnou že takováhle aplikace a já tu aplikaci budu chtít spustit úplně v tom základním režimu, tak základním příkazem je .NET Run. .NET Run se spouští vždycky, když pak chcete aplikaci spustit třeba ve VS Code, v Rideru, Visual Studio nebo v nějakém jiném prostředí. Ono je to vlastně na pozadí. A základu, když zavolám .NET run, tak vidíte, že se pro provede sestavení té aplikace, skompiluje se tedy a následně se spustí. A to, co vás může překvapit, je, že hosting environment je v tomto případě development. To znamená, jsme na development, tedy na lokálním vývojářském prostředí. Možná si říkáte, jak na to teda jako přišla ta, ta příkazový řádek nebo ta, ten dotnetmuxer, Muxer, a odpověď je, že na to přišel díky souboru LaunchSettings.json, který se nachází ve složce Properties. A za malinkou chvilku se k němu dostaneme. To, co bych chtěl ukázat, je, že pokud bych tu stejnou aplikaci uh, otevřel, tam, kde se mi skompilovala, třeba tady ve složce Release, a otevřu si tady .NET 8, tak tady, nebo to respektive, no to bude debug, že jo, ne, asi release, ale debug. .NET 8, tak tohle je vlastně to, co se mi skompilovalo před malou chvílí a pokud bych to spustil například pomocí .NET, demo .dll, nebo nějakým exáčem, tak se můžete všimnout, že hosting environment je production. To znamená, že pokud aplikaci spustím v režimu .NET RAM, tak se zohledňuje launch settings a tam se použije nějaký profil, pokud ne, tak se žádný nastavení nezohledňuje a výchozí hodnota pro aplikace je production. Výchozí název je vždycky production, to prostředí se tímto způsobem nastaví. To znamená, že kdybych tuhle tu aplikaci tak, jaký mám, prostě vzal a někam ji nasadil a spustil, vždycky tou výchozí je production. Já se teďka vrátím k tomu nastavení, k tomu úplnému základu, to znamená k tomu scénáři, kdy jsem vývojář a programuju. Když jsem vývojář a tu aplikaci si takhle otevřu, tak typicky nebudete spouštět pomocí dotnetran, ale pomocí nějaký zelený šipky. To, že ji spustíte tu aplikaci pomocí zelený šipky, je vlastně taky .NET Run, akorát se tam ještě předá název profilu, který se má spustit. Názvy profilu se tedy nachází v souboru settings JSON a jsou v té části Profiles. Máme tady dva profily. Profil hototopo a profil hototoposo. Vy těch profilů můžete mít libovolné množství, pak si je můžete přepínat. Většina těch ID to takhle jako umí. Díky tomu si můžete spouštět tu aplikaci v danou chvíli, třeba s tím, že běží na HTTP, hotot s takovým či onakým portu. Ale pro nás je důležitý ten blok Environment Variables, kde máme proměnou prostředí ISP Netcore Environment.